Vítám vás u již 6. dílu hudebního pořadu Quite, který je zaměřen na alternativní scénu. Dnes si zcela mimořádně představíme dvě kapely ze zahraničí, protože se toho na české scéně moc neděje. Nebo jsme se o tom spíše nedozvěděli. Pokud máte zajímavé novinky o českých kapelách, koncertech, videoklipech nebo čemkoliv podobném, napište nám o tom na quite.cz. První dnešní kapela pochází z Finska a jmenuje se Random Mullet. Hraje alternativní metal. Pod tím si představte, že uslyšíte dva zpěváky, kytary, bicí, ale navíc klávesy a saxofon. Zajímavostí určitě je, že tato kapela vydává veškerou svou hudbu zdarma na jejich stránkách. Takže mi nezbývá nic jiného, než vám pustit jejich ukázku. Sunrise, my feelings awaken, for every sunset that fades away. Each day agony grows inside me. I'm holding on to pieces that we have that so long. I'm not coming back. I can't find a reason to stay. Tonight I'm closing the doors behind me. I'm slowly open my eyes. Tell yourself so fast. Never knew you. I know you will not turn me back. dnešní kapelou je Machinae Supremacy, která pochází ze Švédska a hraje takzvaný synth metal, tedy styl, který si sama vytvořila, a to přidáním hudebního čipu z videoher. Znát je můžete například z české hry Jet and Guns a stejně jako kapela předchozí zveřejnila některé své alba zdarma. Takže mi nezbývá nic jiného, než popřát příjemný poslech. Takže 6. díl se nám blíží ke konci a mně nezbývá nic jiného, než vám připomenout naši adresu quite.cz a popřát vám hodně příjemné muziky.